Střelce mezi Sosáky a průzkumným oddílem německé armády. Československá armáda finanční stráž četnictvo používala v roce 1938 hlavně pušky systému Mauser, pušky Mauser 24 a také krátké pušky Mauser 33 nebo i starší pušky Mannlicher 1895 a k dispozici před, ale za chvíli bude zničen jiným střelivem použitým do kulometů ve střílně objektu lehkého opevnění. Thank you.
bude střílit do pík, který bude ale opětovat palbu schodové stříly. Granátovým skluzem. Německý pan v podstatě měl sílu pancíře 13 mm a ten odolával trupu od 13 mm. Takže je to použití proti stranům nebo nábojnice, stavíme tu. Zjistí, jo.
Nechoď do toho. Ne, ne, ne. Nechoď do toho.